Hlavním sponzorem magazínu Touchdown je Kidford Praha, SRO, český výrobce tmelů, barev a laků nejvyšší kvality. Dalšími partnery jsou Auto ISR, Help stavby, Bike Athletic a Wilson. Se třetím touchdownem jsme vycestovali kousek za severozápadní hranici do Drážďan, a to z několika důvodů. Předně zde působí dva čeští reprezentanti, Josef Fuchsa a Ladislav Jenčík. A oba dva se představili v zajímavém zápase u příležitosti oslav 20. výročí založení klubu s japonským týmem Obik Seagulls. Jak utkání vypadalo, jak se Čechům hraje v Německu a jaký vůbec je japonský americký fotbal, to se dozvíte ve třetím touchdownu, který právě začíná. Hezky se bavte. Ještě v loni z nich byli soupeři v boji o český titul. Josef Fuchsa z Blackhawks zvedl nad hlavu mistrovský pohár. Ladislav Jenčík v pro Panthers neúspěšném finále zaznamenal nejdelší touchdown. Teď jsou s Fuchsy a Jenčíka spoluhráči. Zamířili do Německa a oblékají dres ambiciozních Dresden Monarchs. Jejich vladaři míří vysoko, proto je pro české duo další německá štace, už spolu totiž dřív působili v Berlíně, velkou výzvou. U Drážďan bylo hrozně milý, protože já jsem se v roce 2010 zranil. Oni vlastně, když jsem byl ještě zraněný, vlastně týden po operaci, tak mi hned začali volat, jestli se ani nechci hrát, tak to bylo takový milý. Pak jsem hrál rok v Čechách kvůli škole a pak, když jsem řešil, co dál, tak jsem chtěl zkusit zase nějakou vyšší ligu. Tak Drážďany byly nejkratší vzdálenost na dojíždění, nejlepší program v současné době asi v Německu, co je tréninkový. Já jsem se rozhodl prakticky v půlce sezóny, kdy jsem hrál za Prague Panthers, kdy to očekávání, které jsem měl, se nenaplnilo. A z Německa mě sledovalo hodně týmů a dostal jsem hodně dobrých nabídek, takže pak bylo rozhodování lehký, takže jsem se rozhodl, že půjdu prostě do Německa a Drážďany mi nabídly dobré podmínky, takže jsem šel do Drážďan. Je tady menší hráčská základna, než byla třeba v Berlíně, ale máme stejně tak 2 NFL Europe kouče, máme pořád tady třeba 10 dalších trenérů, kteří jsou jako asistenti, máme tady super fanoušky, což jsem třeba nezažil nic v tom Berlíně, protože za mnou chodí po zápase a zkoušeli mluvit česky a je to takový hrozně milý, všichni tady poznávají, hrozně se tady se mnou pláce, jak je to taky příjemný. Třeba když jsme hrozně prohráli jako minulý zápas, tak jsme přišli po šatně, vlastně po zápase jsme přišli do šatny v Drážďanech už tady a otevřeme a tam připravený barbecue hotový a napsáný tam vzkaz, že jsme pořád jako jejich tým a hrozně takový milý je to tady v tom. To zázemí je naprosto dokonalý a co se týká managementu, opravdu si vás tu vážejí, starají se o vás a cokoliv prostě chcete nebo potřebujete zařídit, tak jsou tady od toho lidi, kteří to dělají. Dělají to teda na full time a samozřejmě je to taková velká rodina, takže se starají o vás i z toho důvodu, abyste tady prostě vydrželi co nejdýl a snaží se vám co nejvíc pomoct. Samozřejmě chceme se dostat do finále, nic jiného tady nepřipadá v úvahu. Máme 20. výročí a kvůli tomu na to puklo mnohem větší rozpočet než normálně standardní. Máme tady víc importů než je normální. Máme jednoho trenéra, který sem dojíždí 400 km na každý trénink. Nic jiného než finále asi nebereme jako úspěch. Nestarám se krom fotbalu o nic jiného, užívám si to a musím říct, že už jenom to vás dělá lepšího hráče, protože se soustředíte vlastně na svou přípravu před sezónou, pak na hřiště a na samotný zápas. Máme super posilovnu, máme tady super tréninkový areál, máme tady meeting roomy. Jako tady v tom je to zase unikátní, že máme spoustu takového prostoru kolem budovy jenom pro nás. Pro mě je to obrovská motivace prostě ukázat, že v Čechách jsou dobrý hráči a že můžou jít hrát ven a že prostě můžou se poprat o to místo i mezi Němcema v první GFL, kdy je to opravdu našlápnutý i jinýma hráčema prostě ze všech koutů Evropy. Věřte nebo ne, ale v Japonsku má americký fotbal bohatou tradici. Zemi vycházejícího slunce se mu věnují už od 30. let 20. století a i když nedosahuje popularity baseballu nebo klasického fotbalu, mohli bychom mu jeho hráčskou i diváckou pozici závidět. Vždyť ne náhodou se Japonci stali 2krát mistry světa.
Při návštěvě předního japonského týmu Obix Seagulls, aktuálního mistra Japonska, se tedy touchdownu naskytla unikátní příležitost se o tamním zapálení pro americký fotbal dozvědět víc. Football in Japan is not popular as much as baseball and soccer, football, but it's growing. And it's quite high level. So a lot of people playing in America, so it's growing. Right now, it's not a fully professional league, it's still a semi-professional league, so we would like to create a professional league in Japan, a league to kind of take away some of those baseball and soccer fans. But the Seagulls, we've been around since 1983-ish. I think we have the most national titles in Japan, 5. We've been on the road recently, 2 championships this last couple seasons, and we're just looking to go to the next level, I guess. We're trying to expand this sport in Japan. So we organize a kids team for flag football, and we have youth team. So and we have a lot of events in a local region. In a town. They're a lot more, I guess, fundamentally sound. They really put an emphasis on fundamentals and technique, things like that. Whereas in America, you can kind of bypass some of those things with size and speed. I'm sure it's similar here in Germany. Not as, I guess, rough, not as nasty, but yeah, they're really advanced though, as far as like the technical side of it. Německý klub Dresden Monarchs letos slaví 20. výročí svého založení. Při té příležitosti se na fotbalovém stadionu v Drážďanech konal přátelský, ale velmi prestižně braný zápas s japonským šampionem týmem Obix Seagulls. Německo-japonská konfrontace slibovala divácky atraktivní podívanou. Docela mě překvapilo, že se to hodilo normálně na oficiálních webech, že to je japonská kontra německá liga, že se ukáže, kdo je lepší, že to už není Drážďany proti Obiku, ale že to je prostě Japonsko proti Německu. We will win, definitely. But yeah, we don't have opportunity and play against really big and heavy guys, so it's gonna be a tough game. Utkání přihlíželo přes 5000 diváků, které exotický soupeř uchvátil svou precizností a vyspělostí individuálních dovedností, což odhalil už první útočný drive Racků. Po pasu na 10-yardovou linii se hosté ocitli blízko skórování a o 3 akce později zaznamenali svůj první touchdown. Fungující spolupráci nikoliv naposledy předvedli quarterback Shun Sugawara se svým oblíbeným terčem Ryou Hajiyamou 7-0. Japonský tým disponoval i velmi kvalitní obranou. Jediný Američan na soupisce Kevin Jackson jen během úvodní čtvrtiny 2krát složil domácího quarterbacka. I proto toho Monarchs směrem dopředu moc nepředvedli. Ke skórování se domácí dostali na začátku druhé části, a to díky téměř 50-yardovému kopu z pole za 3 body. Na evropské poměry je to už poměrně úctyhodná vzdálenost. Japonci pokračovali v přesném pojetí hry, což Drážďany nedokázali eliminovat. Smrtící byly zejména pasy quarterbacka Sugawary. Po jednom z nich Seagulls znovu obléhali domácí endzónu, ale touchdown z toho nakonec nebyl. Proto své vedení po field goalu navýšili jen o 3 body na 10-3. Útok Monarchů rozhýbával nejvíce nový quarterback Warren Smith, který se pouštěl do dlouhých běhů, jenže Drážďany pak srazila chyba při předávání míče a po takzvaném fumblu se ve výhodné pozici ocitl japonský útok. Hned z následné akce domácí Minelu potrestal quarterback Sugawara, který pro touchdown poslal receivera Moriho Kentara 17-3 pro Seagulls. Jako dokumentace toho, že drážďanský útok nepracoval zrovna ideálně, může posloužit tato situace, kdy domácí receiver vůbec netušil, že mu Warren Smith adresuje přihrávku a že ani s obranou nebylo vše na 100%, dokazuje dlouhý běh running backa Nakanishiho. Rackové sídlící 15 km východně od Tokia nakonec první poločas vyhráli 20-3. Třetí čtvrtinu a domácí snahu o obrat nastartoval zachycenou japonskou přihrávkou Ladislav Jenčík.
Probral se zejména drážďanský pasový útok, který za první poločas vyprodukoval pouhých 19 yardů oproti 162 japonským. Zlepšení se dostavilo a quarterback Smith se proplížil pro první domácí touchdown. Lepší profil si budovala i obrana Monarchs, svůj podíl na to měl rozhodně Ladislav Jenčík, který několikrát překazil záměr Seagulls o dlouhou přihrávku. Vše podstatné na straně domácí ofenzivy vznikalo z popudu quarterbacka Warrena Smithe. Svým zhruba 20-yardovým během založil akci, která pokračovala v nástupu do čtvrté čtvrtiny a zakončili ji šťastné dvojky. Pas ze 2 yardů proměnil ve druhý touchdown Drážďan hráč s číslem 2, Christoph Graf, 23-17. Drážďany tak najednou byli jeden touchdown od vyrovnání zápasu, ale čas pracoval proti nim a japonský tým s ním uměl velmi dobře hospodařit ve svůj prospěch. Domácí obrana v klíčové chvíli navíc nedovedla útočný posun soupeře zastavit a Japonci nakonec tuto sportovní bitvu rozhodli závěrečným touchdownem. Obik Seagulls tedy porazili jeden z předních německých klubů Dresden Monarchs 29-17. Z mýho pohledu jako free safetyho všechny routy, které dělali, byly jak od robotů. Běželi, zasekli, jak kdyby to bylo nakreslený. Jsem v životě nikdy předtím neviděl, nikdy jsem proti takovým hráčům nehrál. Měli 2 hráče, který jeden hrál za Atlanta Falcons, druhý, který měl jít do NFL Europe a bylo fakt těžký prostě rozpoznat, co hrajou a říkám, ta rychlost byla úplně o třídu někde jinde. 今日は本当に楽しみにしてたゲームでしたので、こういう形で本当に勝つことができて本当に嬉しく思います。モナックスというチームは本当に強くて、パワーがあったんですけども、どうにか日本人らしいスピード感あふれるプレーができたと思っています。 Poprvé od loňského finále se v ligovém utkání střetly nejlepší české týmy. Panteři v další bitvě o Prahu pořádně prohnali úřadující šampiony Jestřáby. Zápas nabídl neskutečnou útočnou přetahovanou. S lepším ofenzivním rytmem vlétli na hřiště Blackhawks. V prostředí, které ze svých panterských let dobře zná, se orientoval Stanislav Jantoš, který zahájil utkání bezmála 30-yardovým returnem. Jantoš po individuální stránce prožil fantastické utkání. Chycenou přihrávkou při 3. pokusu neboli downu na 10 yardů udržel při životě úvodní drive Blackhawks. Zanedlouho pak quarterback Ferny Garza doběhl pro úvodní touchdown zápasu 7-0. Panthers svůj slibně se rozvíjející útočný posun pokazili fumblem, takže po zisku míče byli opět na tahu hosté. Díky schopnostem quarterbacka Fernyho Garzy je hra Blackhawks založena zejména na dlouhých přihrávkách. Jedna taková přistála v rukách Jacoba Schrama, dalšího ex-Panthera, pouze 5 yardů od koncové zóny. O 2 rozehry později se druhým skórujícím mužem zápasu stal Daniel Balažovič, který ve finále proti Pantherům zaznamenal 2 touchdowny. Teď Blackhawks vedli 14-0. Chvíli to trvalo, ale domácí se probrali ještě v první čtvrtině a jejich odpověď byla hodně stylová. Pas na Jana Štýglera, produkt juniorské líhně Panthers, měřil 26 yardů. Díky příchodu Stanislava Jantoše mají Blackhawks velmi silnou dvojici pro vracení od kopů, tedy takzvaných kick-off nebo punt returnů. Přínos speciálních týmů spočívá v tom, že při dobré práci můžou útoku podstatně ulehčit život a vytvořit pro něj příznivou výchozí pozici. Po skvělém returnu Stanislava Jantoše se to podařilo. Své bývalé spoluhráče pak 5yardovým a hlavně touchdownovým během pozdravil running back Ondřej Výšek 21-7. Stále ještě běžela první čtvrtina utkání. Diváci si s trochou nadsázky mohli připadat jako na tenise, než na americkém fotbale. A skóre se měnilo dál. Do konce úvodní části zbývalo něco přes minutu, když si míč po rozehrání ponechal quarterback Justin Waltz. Rozeběhl se a zastavil se, až když měl v kapse touchdown a snížení na 14-21 z pohledu Pantherů. Tempo útočně laděného zápasu rozhodně nepolevovalo, byť druhé dějství nabídlo nejmenší počet touchdownů, 3. Za vyrovnáním vyrazili Panthers po 30yardové přihrávce na Jakuba Voleského. Specialistou na zisk posledních nejdůležitějších yardů se stal Amos Allen. Domácí running back zařídil, co se od něj čekalo a začínalo se znovu 21-21.
Americká posila se zkušenostmi z kanadské ligy se pak blízkla dalším brilantním během. Panteři po této demonstraci rychlosti a obratnosti poprvé vedli, ale zároveň poprvé neproměnili extra point, takže vedení narostlo o 6 bodů. Absence toho 7. bodu se jim klidně mohla vymstít. Na konci poločasu pak díky paktu Ferny Garza Daniel Balažovič Blackhawks předvedli, jak se dá během krátké chvíle v americkém fotbalu vytvořit nebezpečná situace. Ondřej Víšek si pak s posledními 8 yardy poradil po svém. Zaznamenal svůj druhý touchdown zápasu a díky potvrzení Davida Tomaníka Blackhawks po první půli vedli o bod 28-27. Running back Allen ve třetí části vystupňoval svůj výkon na maximum a obrana Blackhawks ho naháněla marně. Svůj druhý touchdown zaznamenal po akci měřící 21 yardů a aby je nepronásledoval chybějící bod, rozhodli se Panthers pro dvoubodovou konverzi a tento tah jim díky spolupráci Volce a Allena vyšel 35-28. V zápase kromě úvodu skorovali výhradně současní nebo bývalí hráči Panthers. V této sérii pokračoval i Stanislav Jantoš, kterého našel quarterback Garza. Jako ve fyzice po každé akci následovala reakce a bylo znovu srovnáno. Poslední 4 touchdownové akce zápasu Pantherů měřily 20 a více yardů. Pro oko zaujatého i nezaujatého diváka nelze vytvořit lepší reklamu na americký fotbal. Amos Allen v zápase po třetí skóroval. Znovu upláchl defenzivě hostů a tentokrát přitom překonal téměř polovinu hřiště. Jenže po druhé domácí selhali při exekuci extrapointu, za což je ještě v rámci třetí čtvrtiny potrestal jejich nedávný spoluhráč Ondřej Víšek, také svým třetím touchdownem. V nástupu do rozhodující části zápasu tedy Blackhawks byli o krok napřed 42-41. Na klíčové momenty zápasu si Panthers schovali realizaci tzv. Big plays, tedy akcí, kde se yardy počítají na desítky. Poprvé takhle přelstil obranu quarterback Justin Waltz a jeho rychlý cíl Jan Stiegler. Po druhé si Waltz jako adresáta své přihrávky vybral Jana Vajtra. Zásilka úspěšně doručena a mladé pušky během minuty a půl vystříleli Pantherům vedení 55-42. Definitivní jistotu finálové odplaty pak Panthers dostali po akci, díky které svůj povedený výkon korunoval quarterback Justin Waltz. Na konečné vysoké výhře už nic nezměnil ani úplně poslední touchdown Blackhawks, který v závěrečných vteřinách zaznamenal Daniel Balažovič. Zápasy nejlepších českých týmů letos budou mít šťávu. Ten první vyhráli Panthers 62-48. Odvetu uvidíte ve 4. touchdownu. Chtěli jsme to brát jako nějakou odvetu, prostě měli jsme nevyřízení účty s nimi z minulého roku, prohráli jsme ve finále, tak jsme chtěli ukázat, že jsme pořád nejlepší tady v republice a udělat tu laťku z té rakouské ligy, přenést si to i do té české ligy, to tempo, tu rychlost a myslím si, že se nám to dneska podařilo. Je pravda, že Panteři skorovali z každého driveu v druhé půlce vlastně co akce, téměř 50 yardů, hráli furt středem, nedařilo se nám to vůbec zastavit a to byl hlavně důvod toho, že pokud nenecháte útočníky na pokoji a necháte je skorovat každou akci, tak je to špatný. Obrana Prague Lions ve druhém zápase v řadě nepovolila ani jediný bod. Výhra v Plzni byla hodně výrazná, 65-0. Liberec dosáhl na letošní druhé vítězství. Příbramští Bobcats na úspěch letos ještě nedosáhli. Blackhawks potvrdili roli favorita v Ostravě. Úřadující šampioni Prague Blackhawks v domácí odvetě deklasovali Pantery a skupinu A1 vyhrají. Oba pražské týmy budou mít v semifinále výhodu domácího prostředí. Zároveň je jisté, že Ostrava se hraje čtvrtfinálové utkání na hřišti Prague Lions, kteří jsou v A3 stále 100%. Pardubice zůstávají na druhé pozici, v pořadí je sestupně následují Liberec, Plzeň a Příbram. Základní část skupiny C vyhráli Bílovice s bilancí 15 výher a jediná porážka. Na druhém místě zůstali pražští Mustangové a třetí pozici zajišťující účast na finálovém turnaji v Praze si zajistili pardubičtí Bucks. Pořadatelem bude poslední tým Prague Bčko. Zach Herod je velmi zajímavým člověkem. Jako rodilý Američan má samozřejmě americký fotbal v krvi. Do České republiky se dostal, jak už to tak bývá, náhodou. Původně chtěl v rámci křesťanské sportovní organizace Athletes in Action cestovat do Číny. Nakonec skončil v Praze, kde momentálně působí jako hlavní trenér juniorského týmu Prague Lions
a co by ofenzivní koordinátor se podílí na chodu toho seniorského. Jeho trenérskou filozofií je, že by americký fotbal měl rozvíjet charakter a vychovávat lepší lidi, kteří se respektují a uznávají týmové hodnoty. A jen tak mimochodem nečekejte, že následující rozhovor uslyšíte v angličtině. Já nechci mít jako průměrný život a nejsem spokojený s průměrností vůbec. A když jsem tady byl a viděl jsem, že já můžu mít pozitivní vliv na lidi přes fotbal, přes naši práci na FTVS, jako to není víc než tohle pro mě. A když jsem tady byl a měl jsem hodně vztahu s hráči, se trenéry, se studenty, začínal jsem se cítit jako tady je domov. A patřím, já nevím jak nebo proč, ale patřím sem. A když jsem v Americe, nepatřím tam vůbec. Mám divný pocit, jako já jsem mimo změšťan tam. Ale když jsem tady, i když já nemluvím úplně jako Čech, cítím se jako, já jsem doma teďka. Jo? A pořád můžeme vidět takový pozitivní vliv doufám, že na českou společnost, přes fotbal, přes naši práci na FTVS. Když jsem tady byl a žil tady a sledoval jsem, jak trenéři se chovají k hráčům v jiných sportech, viděl jsem, že pořád tamti trenéři jsou fakt tvrdí a křečí pořád. Jo? A viděl jsem, jaký vliv tamti trenéři mají na jejich hráče a jak to funguje třeba jako mimo hřiště a tak dále a v společnosti. A napadlo mě, že já můžu koučovat v takovém způsobu, že já můžu je učit něco vyššího, nějaké hodnoty. A když jsem dostal pozici hlavního trenéra juniorského týmu, hned jsem chtěl využívat tuhle možnost, tuhle šanci. A to je proč u nás my máme program vedení a pořád my máme naše týmové hodnoty před hráči. A naše týmové hodnoty jsou věrnost, odvaha, disciplína. A říkáme v angličtině hard work, protože hráči myslí to zní hustěji. A taky family. A family v angličtině to znamená forget about me, I love you. Musím zapomínat na sám sebe, abych tě měl rád. A měl jsem takový pocit, že jestli naši hráči věří v tímhle hodnotám, v tyhle hodnoty a drží tyhle hodnoty, budeme mít pozitivní vliv na společnost. A tamti hráči budou se chovat takhle v třídě, v škole, k rodičům, k každému. A to bylo, a ještě to je fakt super, když vidím tohle. A kdyby někdo sledoval naše tréninky, věřím tomu na 111%, že tam ten člověk by viděl něco úplně jiného, než může vidět po republice. A to je s každým sportem, a nechci znít arrogantně se tím, ale opravdu já a trenéři kolem mě snažíme se chovat takhle k hráčům, abychom měli pozitivní vliv na ně. A myslím, že když vytvoříme takovou atmosféru, budeme mít víc úspěchů na hřišti. A myslím, že je to vidět, měli jsme asi trochu úspěchů tam, ale mám asi vyšší sen, že já budu mít ještě větší vliv na ně a naši trenéři a naši hráči mimo hřiště. To znamená, když lidi se mě ptají, hej, jak to vypadá s úspěchem, jo? Jak se cítíš, jste úspěšný tým, a říkám jim pořád, že já budu vidět asi za 10 roků, jestli jsme úspěšní. Jak se bude naši hráči chovají za 10 let. Uvidíme za 10 let, jestli jsme úspěšný tým. Určitě na hřiště já chci vyhrát, já nechci prohrát. Ale je to prohra, jestli já nemám osobně jako hlavní trenér a taky jako ofenzivní koordinátor k seniorům, jestli já nemám pozitivní vliv na ně mimo hřiště, můj koučování
můj čas stojí za nic. Stojí za nic. A nechci ztratit ani sekundu a minutku mého života. A máme tu soutěž, nejprve vyhlašujeme vítězku za druhý díl. Veronika Vejvodová z Krušovic věděla, že v A divizi České ligy amerického fotbalu působí 10 týmů. Gratulujeme. A se třetí soutěžní otázkou míříme do zahraničí, jestli pak víte, kolikrát se Japonci stali v americkém fotbale mistry světa. Za A 2krát, za B 3krát a za C 4krát. Pokud jste během touchdownu dávali pozor, tak najít správnou odpověď by pro vás rozhodně neměl být problém. A máte šanci na to vyhrát tenhle míč na Arena neboli halový americký fotbal od firmy Bike Athletic. Odpovědi posílejte mailem na adresu touchdown@caaf.cz. Samozřejmě i nadále pokračuje naše dlouhodobá soutěž o certifikát v hodnotě 10 000 korun od společnosti Kickford Praha. Šanci poprat se o něj mají ti, kteří se alespoň 3krát zapojí do soutěžení v rámci letošního touchdownu. Tolik třetí díl, u toho čtvrtého se těším za 2 týdny opět na viděnou. Mějte se fajn.